Ne, dobré. Mám další otázku. Nikdy jsem se nalakoval jak ty. No jako já jsem se nalakoval, ale nikdo mě nalakoval. Ostatní, takže tam není jako, že ty, že jsi nalakoval. Ty jsi nalakoval. Nikdy jsem si nalakoval jak ty, jakože já sám ne, ale... Taky. Já si myslím, že tež ne, ale možná jsem si zapomněl, ale myslím, že ne, že všichni vždycky mi jakože nalakoval jako takhle. Je to divné. Já mám pěkné nechty. A ty nevidí. Jo, chápete. Tak já mám pěkné nechty, no. Hej, mega, mega, rega, sega. Ne, ne, no, tak jakože ne, že. No tak to jako. Že ne, vůbec. Ale já jsem to myslím tě, já jsem viděl, že to začne. No tak jako lakování, ne, to co jste si myslel jako. Začni, ne. Dobře. Nikdy jsem se nelíbal se spolužákem. Se spolužákem ne. Ne, to myslím se spolužáčku. No Robert. Jako spolužáčku. Jo. No tak to se napím. A já počkej, co? A já jsem nikdy nechtěl jako. Spolužáčku. Se spolužáčkou, jo. To je to samé při. Třeba jo. No tak se spolužáčkou. A je to jako spolužáčku? Ne, spolužákem. Je to spolužáčku. Do vás to napsal. Se spolužákem ne, spolužáčkou jo. Tak spolužáčka si. Ne, hej, já prostě se spolužáčkou ne. Jako jsem musel rád, že? Já jsem, si, já jsem ne, nebral se svůj třinu. Jako. Ne. Co? Jsem úplně jako kůže. Myslím, že nikdy se, no tak se napíš, že? Nikdy jsem nedělal holčičí věci. Co ti myslíte jako holčičí? Třeba ty to víš, jakože... Počkej, tam byl ale... Ne. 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 Aha. Takže jako... Dělal si na Katě, určitě jsi byl na jo, jo, počkat, já jsem ale... si jako malý, jako... jsem zabavoval se třenku, tak jsem si hral s Barbionama, takže to je... Loser! Jo, tak přiznám se, taky jsem si hral teda s panenkama. Takže tohle to bude určitě se střenku, nebo jaké další věci, jako jste mysleli. Ty nemáš střenku, tak jsem. Jako, vůbec mi to nevadí, že? Jsi to silné, vole. A... Jako ne, silné, jako já jsem v pohodě, že? Ale jako, nikdy jsem se nedosmál věci, která mi nepřišla vtipná. No. A jako to být vtipná? No, ale počkej, jakože... Nevdělal jsi to jako kvůli holce, jakože... Právě teď jsem se zasmál věci, která nebyla vůbec vtipná, takže jsem se napil. Já si tomu zasmál. Já jsem se úplně jako nezasmál, ale vždycky jsem se taky... Jo. Tak to je fakt úsměv, hej, to mi úplně krásně ví, že jo. Já to, tak já to mám po mamce, no, ona se Lírka a ona to musí... Ona vždycky je úplně... Kdo? No, Lia. Lia? Mě chytá nervy. A kdo je Lia? Kdo je Lia? Čiž nejste tady ve videu? Radši ani o tom nemluvím. Jak to vidí, ty vole. Kruté přiznání, no. Ty vole, ještě to už nebude. Zůstaň tam v té Francii, zůstaň tam. To je pravdě, to je její video, to je pravdě. To je dobře, nevím, další otázku. Já se to budeme mít dvě hodiny, ale tak co? V pohodě. Máme... Kdo to tam dal? Jaj? Já nevím, čo dělám. Hej, tady je to tolik otázek, že byste nevěřili prostě, tady se tam to zkrátí. Já nevím, já jsem tady zpátky. Hej, to je strašně hodně těch otázek. Ne, je už mám, už to mám. Ježiš, to jsou ty mobily úplně na okno, hej, to vyhodil z okna. Zopop, ale. Nikdy jsem nespal s brigádnicí. Ne. Jo, pardon. Ne, je tam na tom brigadnice, ne? Brigadnice. Jako, ne, takhle. Nespal jsem s ní úplně jako takhle. Jakože... Jakože ne úplně takhle, ale jakože... Jakože v ten, tom, tak v ten moment to byla moje holka, takže jo, no, tak jako... Hej, co mě říkal? Třeba je tam nějaká jiná, ty znapu, takže nemůže... Ale ne, já takže můžel ne, jsem... Ne, jsem to nemusel objasnit, ne? V jedné postoji jsem s ní mohl být, ale nemusel jsem ti spát jako takhle. No počkej, tam není napsané jako je spal. Ne, prostě jsem nespal. Já třeba jsem s ní spal jenom vedle v posteli jako, vedle sebe. Aha, to je přesně, ale. Teď jsem tam přesně. Ale a i kdyby tam to nebylo, jsem tak stejně. Ale to je jedno, prostě jsem se... Dáme další dotaz prostě. Dáme další dotaz. Nikdy jsem nebyl za... pardon. Už nejbal. Nikdy jsem nebyl zamilovaný. Hej, já jsem byl zamilovaný. Já taky. A ne, jsem taky byl zamilovaný. Ale jo, jako fakt. No, no. Došel tady, jo. Na konci to řádu. Nalijte někdo ruma. Počkej. Ale tam být cokoliv, protože i ty tu byl silný cít. Řekni si stop. Stop. A dám to znova. Tak to sám. Ty vole. Tak jo, jdem na to. Počkej, já nemám to. Mám to. Zabav publikum. No určitě ne. Určitě ne. Tak jde po Tomáš. No jde potom. 3, 2, 1, 6, 10, to musí být překvapení úplně. A ne, to byla moje zpráva soukromá, jakože. To jsou soukromé zprávy a... No tak ne. Závislost, no, víte. Nikdy jsem nebyl zamilovaný. To už bylo, hned tu další. Je. Takže nikdy jsem nekopl zvíře. Nekopl? No, je mi, jsem kopl. Jako je mi to blbé, ale kopl. Ale ne. Co jsi kopl, počkej. Psa.
šel mi, hej, normálně tak mi šel prostě potom, jak tam ukol tom domu, takže jsem musel kopnout hajzla. Jo, ale to jsem tež možná koupil, ale jakože na chtěně. Já jsem koupil psa. Já jsem chtěně. Když jsem šel, já jsem chtěně, protože, ale nemoc jako jo. Ale to byl nějaký malý bořek. U Alberta byl připoutaný a prostě on mi hryzl do noha více, no tak jako co jsem měl dělat jako, nechal se sežrát jako, nebo co? Co jsem dělal, ona dělala. Hej, ale já jsem dělal jednu tu, ne? Jako, že jsem tak u kamoše. Tak 15 metrů to letělo. Já jsem byl u kamoše a on měl normálně ne psa, ale fenku, ne? A ta fenka mě prostě začala jakože mrdat nohu, ne? Počkej, ale fenky mrdají nohu. Hej, já nevím, prostě ona prostě začala skákat, tak jsem to trošku ostrčil, možná si mi potom podkopl, takže, ale nechtěně jsem tě. No, prostě se napijem. Prostě se napijem všichni. Napijem se. Jako bylo to nechtěně, my jsme jakože dost zastanci. My jsme ochranci zvířat. My jsme vlastně ochranci, tady máš pizzu. Já jsem pracoval s tím. To pizza má. S těma dvěma máme dvě dama, jeden velký a jeden malý, nevím jak se jmenou. Ne. Oni byli v tom Bělou Stonu, ne. Beďa. Čino. No hele. Počkej, to musím zase zpátky, protože toho se přehodilo. Jo, tady to je. Reklama. Reklama. Bude ještě to pamět. Bez reklamy. Já to dám asi na více dílu, ty vole. Ne, dej to všechno najednou. Jo, to bude asi na více dílu, protože tam těch otázek je úplně fancy. Hej, tam je znova... Aha, on to přetečil. Já jsem myslel, že ta otázka je tam znova. Dobře. Nikdy jsem nespíval ve vaně. A tak jako víte co, no. Tak jako mám sprchový kop, ne, dobře, já mám. Je to, počkat, ale jakože... Mám si sám pro sebe. Zase jak je to myšleno, třeba když si dáváš vanu, víš co, že si napustíš vanu a tam si zpíváš, nebo když se sprchuješ. Tak ale si jedno, ne, když tam nebo tamhle si třeba zpíváš. No dobré, no. Ale jako jo, no. Teď už, jo, teď už přemýšlíme o životě. A tak ty počkej, roboty nevíš zpívat, takže. Debile. Ale zpíval jsem. Já jsem do whisky pejdu, jestli se napije, ne? Fakt? Je teď dobrá otázka, ta první. Ohohoho, no, jako palec hore, jídlo nikdy zakrát. Jsem nepil alkohol. Takže, já jsem nikdy nepil alkohol. No ale to kufa kula, to je jenom kula. My máme jenom kolu. Takže nic. Dobré. Já jsem jako abstinent. No on pak je abstinent. Že? Do komentářů vám dáme video, jak tady je pan Austin. Jak přišel Řidičák. Jak přišel Řidičák třeba. Tak si chuj. Tak jenom. Ale ne vůli alkoholu samozřejmě. Jsem měl 300, vole, 300 v tom jim Bugatti. Přesně, vůli alkoholu to by udělal jenom debil. Tyho, počkej, ale na vzduchu to bylo. Tak počkej, co to bylo za to, máš se napít? Ano, samozřejmě. A ne, jsi to sedl a nepiju se. Tak pil si alkohol, no tak pil. No, tak. A jsem napil sám. Pravíme si úplně skvíře. No takže, hned to tam je, no tak... Ej, nikdy jsem neusnul na záchodě. Neusnul na záchodě? No fakt ne. Ej, já ne, ale. Jako byl jsem úplně, takže hodněkrát, hodně namrdány, ale... Počkej, já ty namrdány, teď je Robo. Prosím, jak jsi usnul, nebo jak se ti stalo? Byl jsem na chatě, nebudu jmenovat kde. Počkej, ty jsi usnul i tady, ne? Nebile, ne, tady ne. Aha, dobře, no. Byl jsem na chatě. Musel jsem vícekrát na záchodě, to je v pohodě. Ty vole, to je. A tak jakože to, no, jsem tam nějak usl, zamkl jsem se tam s telefonem, se žedlíčko na vlasy, nevím proč, když žádné nemám. Najdi si to otázku, zas předělalo. Jak on měl vlasy? Měl jsem kdysi vlasy, ale nemám, tak jsem musel se žedlíčko na vlasy. Ty vole, schově to radši, ty vole, zlobu nevím, hej. Tak jsem musel se žedlíčko na vlasy a s telefonem a musel jsem na hezlu, no. Ráno jsem se probral, jediný záchod na chatě byl, a tak klidu. Že jo, jdem další. Počkej, nevím, že jsem to byl těžké chvíle na záchodě, ale to jsem myslel. Takže nikdy jsem nekadl. Tak u tebe víme z minulé videa, že ano? Hej, to bylo přemístění, to nebylo kradl. Ne, tak to bylo tak kradeš. Jakože jo. Bylo to kradeš? Jo. Loupeš po Italsku? A já jsem bral takové ty malé žvíkačky, co byly volně. Jsi to fakt. Tak jsem bral. Ty prosím tě, že se úplně vymluvá, víš co, ne úplně nějaké, jak to bylo, a to bylo jenom to a to. Už jsi to bral rovnou. No, tak jsem říkal, že jo. A proč si budeš to sklínku, to si... Já tam už nemám. Ne, já jsem tam kradl. Ježi kradl, je to dobré. Ne, ale já jsem bral, že se to mé blbuje. A to bylo jenom to, anebo to. Ne, já jsem říkal, že jsem bral ty malé žvíkačky. Každý kradl prostě jako malý. Třeba. Ne, já jo, ale... Já jsem jenom vyměnil tu odky, já jsem si krádeš. Proč jsi si dělal to nezapadl? Já mám odkaz zase na video, jo.
Na krádež to bude označit asi něco takového. A jo, jdem na to. Ty jako fada nám to pít, jako jo? Piju. A Peťo, tady ty. Mike nalije Peťovi ruma. Ruma, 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 ruma. Tam je to nějaká otázka ještě, počkej, ještě to ještě.